takový mod, který to u těch oblud ukazoval, tak aby se to docela hodilo. Jo, dobrý. Tak fajn. Máme enderperlu. Ono to dá, že se tím dá portovat, když to použijete teda tím pravým. Ale to je teďka zbytečný. No, udělám si bodky a udělám si krumpáč. Tak. Hop. A zbytku si už nic moc neudělám. A jdu si zabít nějaký ovce. Aby jsme měli kde přespat a jak si udělat nějakou postel. Tady v tom už asi něco za kamerou dělat budu, takže nějaký změny asi uvidíte. Teďka mě zase Minecraft začal hodně bavit po tom, co mě přestal bavit, tak mě teďka zase začal hodně bavit. Taky mi k tomu pomohl jeden server, na kterým jsem nemám ani dům, ani nic, ale jsem tam VIPčko a mám všechno na obranu 4 a meč, který má ostrost 4, síla ohně 2 a odražení 2 a jsem prakticky celou dobu jenom v PvPčku, takže to si taky někdy můžeme ukázat nějaký PvP server. Nebo ani nemusí to být PvP server, že jo, ale něco prostě kde. Toto, tak jo, já si asi tady vybuduju nějaký domek, jenom vám to takhle ukážu, jak to asi bude vypadat. Tady prostě budu mít nějakou svoji chýši, tam dole, tam bude můj mine, tamhle. Tam se potom nějak vymyslím, jak se tam budu dostat. Asi teďka na začátku použiju žebříky, potom normálně ten seskok, jak to znáte, asi do vody a potom žebříkem jenom nahoru. No a tady někde takhle si udělám ty dveře, normálně schůdky a tak. Tak jo, tady to by bylo pro tady ten první díl všechno, ve kterém jsme toho docela dost objevili a řekl bych, že byl i docela takový zajímavý, že jsme se tady i zafajtili s tím Endermanem, i když jsem ho dal na teda hodně blbej pokus. Hodně blbej pokus. Mi ho hodně dlouho trvalo zabít, ale to nevadí. To se snad nějak sákne. Tak, tady bude teda ten můj barák. Nějak si to tady dozdobím v rámci možností. A příště si ukážeme změny a prozkoumáme ještě trochu tu jeskyni. Tak jo, čau.